Za posledních 10 let jsme v Líšni vysadili více jak 2000 stromů a jsem rád, že nám pomáhají i soukromé firmy, které v Líšni působí. Posledním příkladem této dobré praxe je spolupráce s firmou CTP, která restrukturalizovala Zetor a právě na příjezdové komunikace na ulici Trnkova nám vysadila 21 habrů, které pomohou postupně odstínit ulici Josefy Fajmanové. Plánujeme výsadbu 81 stromů, přičemž CTP platí 21 těchto stromů z této výsadby. Je to nějaký společný projekt, který je začátkem spolupráce, jelikož, jak víte, jsme před nějakou dobou vstoupili do areálu bývalého výrobního závodu společnosti Zetor a v rámci té výstavby chceme mít nejen hezký park, ale chceme skultivovat i to okolí a zlepšovat to okolí tak, abychom byli dobrým sousedem. Je to jeden z prvotních projektů, které tady zamýšlím a které doufáme, že ještě rozvineme s městskou částí budoucnu. Městská část počítá s touto spoluprací a proto průběžně připravujeme a aktualizujeme projekty výsadby a pokud se naskytne příležitost nebo zájem veřejnosti vysázet stromy, tak víme kam, víme kde a také víme proč. Naším cílem je zkvalitnit životní prostředí v Líšni. Thank you.